Radka nám jako domácí doufám ukáže nějaký solidní čas. Tak, Radka má za sebou bariéru, kterou si jak děvčata můžou vypomoct s žebříkem a blíží se k figuríně, aby pomohla z bodu A zpět do bodu A. Pojď na žebříky. Nutná výstroj. Tak, jeden žebřík máme za sebou, zbývá jeden. Ten bude jednodušší, protože už chytla ten správný cvik dolů. A pojď nahoru. Super, dobrý, super, paráda. Tak, pojď dolů. Tak, ředi to skvěle, Radu. Hlavně v klidu. Zdepni se. Super. Zapojit, tady v rozdíci. Tak, Radku čekají smotat dvě poslední hadice před jejím výstupem na schodiště. Nechej si to na zemi, Radko. Radko, na zemi a normálně to kulej. Kulej, tak, a pojď. A dýchej, furt dýchej. Tak. Tak a motej si pěkně, pomalinku. Hlasí a motej. Krásně. Tak, a dýchej, furt dýchej. Nezapomeň dýchat, hluboká. Za palec cigaret si potáhne. Jo. Ty potáhne si. Říkal nehu.
Pojď. Hezky. Pojď, ještě 10 metrů máš hotovo. Toč, furt toč. Furt dýchej. Pojď ještě. Pěkný, Jure. Máš hezku. Pojď. Krásně, dýchej. Na tréninku. Furt dýchej. Pojď. Taky furt otáč hadice. Super to máš. 2 metry máš to hotový. Pojď. Krásně, furt dýchej. Máš na to. Jde ti to krásně. Pojď. Tak. Pojď. To máš dobrý. Pojď to vleze. Furt dýchej. Teď si machnu. Jsi borec jasný. Pojď. Dělej, zatlač. Tak. A dýchej. Furt dýchej. Pojď. Dělej. Krásný to máš. Pojď. Takže se bude čekat. V rukách si je krásný základ a pak na zemi a motat. Nevadí, jde ti to dobře. Pojď. Krásný to dá, furt dýchej, nezapomínej. Kyslík je důležitý, pojď, krásný to dá. Tak, Dražka z SDA Dvorce se blíží do finále i poslední hadice a uvolnění do vody. Pojď, krásný. Potom můžeme pár schodů. Dýchej, pojď ale. Pojď. A To je super. To vleze, pojď to vleze. Pojď. Raduš, pojď. Dělej, dýchej. Dýchej, Raduš. Hej, si borec za sebou. Dobře, dobrý. Super, švij nahoru, dělej. Chyť tempo a jeď. Jo. Pojď, máme. Ženám schody. Tempo chytni a jeď. Pojď, máme. Máš dobrý čas. Pojď. Pojď, mami. Pojď, mami. Jenom kousek. Pojď. Nevzdávej to. Pojď, mami. Pojď, mami. Kousek. Čekat nemusíš. Pojď, mami. Jenom kousek. Jsi skvělá nahoře. Pojď, mami. Jsi tam skvělá. Pojď. Jsi tam. Pojď. Kousek jenom. Tam schodu. Pojď, mami. Pojď. Jenom kousek. Pojď. Pojď, mami. Pojď. Kousek. Pojď. Už vidíme konec. Pojď, kousek. Pojď. Už jenom kousek. Už tam budeš. Kousek. Jde ti to dobře. Pojď. Kousek. Pojď, mami. Pojď. Už je to kousek. Pojď nám. Pár schodů. Pojď, mami, už jenom kousek. Pojď. Už jenom kousek. Schody, menší zatáčka, už jsme tam. Pojď. Jenom kousek. Pojď. Pojď, mami. Jenom kousek. Pojď. Pár schodů. Pojď, kousek. Jde ti to skvěle. Už tam budeš. Pojď. Už jenom pár schodů. To dáš. Pojď. Drž se a pojď. To dáš. Pojď. To dáš. Pojď. Chyť se za bradví. Pojď.
To dáš. Pojď. Pojď, už jenom kousek. Nezdávej to. Kousek. Už tam budem. Pojď. Budem. Pojď. Jsi tady. Kousek. Pojď. Už dáš. Pojď, to dáš, mami. Kousek. Kousek. Ještě tam čekaj. Pojď. Pojď. Nezdávej to. Pojď. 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 Pojď, nahoře bude voda. Pojď. Už mám kousek. Pojď. Pojď. Menší rovinka. Pojď. Pojď. Pojď, to dáš. Pojď. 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 Pojď, mami. To dáš. Pojď. Pojď. Už mám kousek. To musíš dát. Už mám kousek. Zatáčka. Pojď, kousek. Kousek. A poslední schody. Pojď, máš dobrý čas. Pojď, ještě kousek. Pojď. Poslední schody, pojď. Poslední schody. Jsi dobrá. Pojď. Jsi dobrá. Pojď, to dáš. Kousek. Pojď. Pojď, už jen kousek. Pojď. Pojď. Kousek. Poslední schody. Pojď. Dáš. Kousek. Pojď. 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 Pojď, už jen kousek. Pojď. Jsi tady. Pojď. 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 Jsi nahoře. Pojď. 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 Nezapomeň to zmáčknout. Ještě 2 schody, Radu, pojď. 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 Pojď, v klidu. Chytni se za bradlí. Nechej ty nohy a pojď. Pojď. Vidíš to? Pojď. Pojď, ještě kousek, pojď. Pojď. Ještě kousek. Pojď. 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 Zůstáme, neboj. Dýchej hlavně, dýchej. Čas 13, 21, 29. 13, 21, 29. Byl jsi dobrá. Tady dobrý. Na to, že to jdeš a bez tréninku, klobouk dolů, jo? Ale příští rok už tady na to, tak? Tak chceš si zapálit? Právě oni jsou, tam není ta ventilace. Ale můžeš jít buď z aktivní nebo bez aktivního, to záleží na tobě. Ale oni je mají udělané schválně. Co? Oni je mají schválně udělané. Protože nikdo nechce aktivní.